Dobré dopoledne posloucháte Radio a se mnou ve studiu je lesník Tadeáš Štěrba. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Schodu okolností dneska v České televizi začíná čtyřdílná dokumentární série, která se jmenuje Mongolsko země modrého nebe, která sleduje i vaši práci jako lesníka v Mongolsku. Kam se vlastně vypravíme na následující necelou hodinu. Ještě mi řekněte, než to začne. Jak jste si zvykl? na všudy přítomnou mnou vůně nebo řekněme jakýsi odér jačího loje, kterým je Mongolsko prosiceno od pošty až po poslední jurtu. No, nezvykal jsem si nějak dlouho, protože už jsem něco podobného zdal z Kyrgyzstánu, kde jsem působil během studií, ale to, co vás asi trkne do nosu, jakmile vyjedete trošičku za město, tak je náramná vůně té pelníkové stepy která se mísí s, s, takovým tím benzínovým odérem, když jedete třeba v tom ruském uazu. Uh, ale ta je opravdu jako nezapomenutelná. A v kombinaci ještě s tím suchým uh, kontinentálním klimatem, tak je to opravdu uh, něco, co, co vám zůstane v hlavě. No? Já jsem nadšená a nadšená jsem dvojnásob, protože tady se mnou sedí lesník, ale také botanik. To znamená, vy víte, čím ta step voní. Protože si umíte analyzovat ty jednotlivé vůně a ty rostliny. Tak které to jsou? No, jsou to právě ty pelinky. Pelinky. Protože tam je vlastně centrum rozšíření bo ve Střední Azii, je centrum rozšíření právě pelníků a jich tam nesmírná spousta. A samozřejmě v souvislosti s tím je poměrně složité určovat. Takže člověk je, se jako rámcově orientuje, ale když opravdu potřebuje nějakou rostlinu e, určit, tak to zabere hromadu času. Před kolika lety jste se stal členem toho projektu na záchranu mongolských lesů? Mm, v roce 2015. A ten projekt ještě běží? E, neběží, on vlastně byl do roku 2017, ale pro jeho úspěch e, s, byl vlastně projekt prodloužen ještě o ten rok dál, na rok 2018. A v návaznosti teda na ten projekt, tak ještě byly, nebo jsou vlastně navazující menší projekty, bylo to vysílání expertů do zahraničí, které vlastně financuje Česká rozvojová agentura. A teďka ještě právě Tonda Kuzbách má další aktivity, to byl kolega, který, se kterým tam teda jsme byli, tak ještě má další aktivity, které právě směřují opět do Mongolska, navazují vlastně na aktivity tady toho projektu. Pojďme si říct, proč mongolské lesy potřebují pomoc? No, mongolsky asi uh, v poslední době uh, postupně ubývají, což je kombinace uh, lidské aktivity, uh, pravidelných rozsálejších požárů, které jsou i v, spojité teda s, právě s lidskou aktivitou, uh, intenzivní pastvou, asi se u toho člověka, no a uh, částečně taky klimatickou změnou a uh, hmyzími kalamitami nebo škůdci. Hmm. Těme, těme, těme Takže bioteckým. mají taky kůrovce mají taky kůrovce, nebo mají tam i bekyně, to jsou jako motýly, vlastně, kteří škodí na jehličnatých porostech, ale i na listnatých. Takže tam je to vlastně podobné. Hm. Mongolsko má 14 milionů hektarů lesů. Je to málo nebo hodně na takovou zemi? No vzhledem k rozloze té země je to poměrně málo, protože ta celková rozloha lesů je nějaký 8% nebo okolo 8% a různě se to mění, většinou to jako trošku ubývá. A proto i tu zem většinou máme spojenou uh, s, s velkými step, stepmi a polopouští nebo pouští, goby, ale ty lesy jsou takové jako upozaděné, přitom když to porovnáme s lesy u nás v České republice, tak je asi čtyřikrát víc. Já teda jsem, já mám tady informaci, že je 10 milionů hektarů, u nás těch je 2,5 nebo něco před 2,5 milionů hektarů a u nás je to vlastně nějaký 3 a 34% lesů. Takže ta lesnatost je výrazně větší a máme to tak nějak jako s tím spojené. Mm -hmm. no, ne nemáme úplně stepní porosty, ale e když se projdu v mongolském lese, budu mít jiný pocit, než když půjdu tady v Brdech do lesa? Dokážete to nějak spodobnit ten les? No, překvapivě ne tolik, protože, nebo není to takový rozdíl, protože, a ještě zvlášť, ještě trošičku člověk zná ty druhy a ví, na co se dívat, tak překvapivě těch druhů, nebo aspoň druhů podobným těch našich, je tam celá řada. Jsou tam, je tam celá řada z společných rodů. A ono to souvisí i s nějakou historií e, vývoje lesů u nás, protože e, ty lesy, které tam jsou v Mongolsku, říká se jim hemiboreální lesy, tak jsou typické tím, že tam celá řada e, takových temperátních nebo e, druhů, které nejsou vysloveně jako boreální. A má to návaznost právě na e, lesy, které byly u nás, nebo jsou evidované u nás v poslední době ledové. Mm -hmm. Borovice Sibirská má prý mimořádně chutné, chutná semínka. Dokonce tak chutná, že je místní vytloukají a jedí je místo, aby rozmnožovali lesy. Jedl jste to? Ja, jedl jsem to. Je to dobrý? Je to zajímavá ne, chuť. Slunečnicová semínka, nebo co, co si tak mám v, v ústech představit? Takový lískový oříšek s lehkou pryskřičnou příchuť. <laughs> co si ve stepy ulovím, když nemám nic k jídlu? Ehm, tak třeba pišťuchu. To je takový, takový, tvor, který je blíže příbuzný k zajcům, vypadá trošičku jak činčila, to možná lidé u nás budou více znát, třeba ze Zerimexu. A je to takové rostomilé zvířátko s větším, taková má takové ouška větší trošičku a žije to různě v kamení, ale jak, ve stepy, tak, tak v horách. Zastřelím to lukem? To nevím. To... Možná Mongoli, ale našinec asi těžko. Pojďme k lidem, s, kterým, s kterými jste se v Mongolsku setkal. Ono to byla celá škála lidí, vlastně od městských lidí v Ulanbátaru až po sobí lidi u jezera Hufsgol. Dá se nějakým způsobem alespoň stručně říci, jakí jsou Mongolové? Um... Nebo jsou ty skupiny opravdu tak výrazně odlišné? No, a jako lidé, kteří už se narodili ve městech, tak si myslím, že ten rozdíl tak zásadní není, protože vlastně mají všechny moderní věci přístupné, takže tam si myslím, že to je jak v pozitivním, tak to negativním slova smyslu. Ale my jsme měli možnost e, i díky e, členům a kolegům v tom týmu, jako mongolům, kteří uměli výborně česky, Tady jenom poznamenám, že právě 2% nebo zhruba 2% Mongolů umí česky, takže tam to byla obrovská výhoda. A díky těmhle těm lidem my jsme měli možnost se dostat i k pastevcům a byli jsme tam trošku, trošičku jako vinem, v, v jiném pozici. Jiné pozici, než když tam přijde třeba běžný turista, takže jsme se s nimi mohli právě bavit, ptát se na různé otázky a oni nám velice vstřícně eh, odpovídali. Takže třeba v tom posledním roce jsme dokonce dělali s ním, s ním mají rozhovory, které třeba v tom filmu nejsou, ale bylo to moc zajímavé, protože jsme se ptali třeba na to, jak vyrůstali, jaké mají vzpomínky z dětství, jestli třeba spali s rodiči a jak dlouho spali s rodiči. Jo, a ta jurta je opravdu jako malá, jako malý stan, jo? A takže tam se poskádá třeba v devíti člené rodině, tak není úplně, úplně jednoduché. Takže díky tomu jsme opravdu nahlídli pod, pod pokličku i těm mongolům. Hmm. Vy v tom dokumentu vyjadřujete obavy o mongolskou krajinu zejména v té části u jezera Chubzgol. Ptali jste se jich taky na to, jestli se bojí, že přijdou o tu krajinu, nebo jste jim takové věci vůbec nechtěli říkat? Když jste viděli těžební jámy prostě na černé uhlí, zlaté doly a tak dále. My jsme se s nimi o tom samozřejmě bavili a oni si z toho vědomí jsou akorát často mají pocit, že nemůžou jakýmkoliv způsobem se k tomu nějak přičinit, aby to omezili. A zrovna ty zlaté doly vnímají poměrně negativně, protože je to často spojené s poklesem hladiny spodní vody nebo podzemní vody. A to přímo ovlivňuje je, nebo obyvatele, které jsou třeba žijou ve městech, což jsme se přímo dozvěděli při vlastně části našeho projektu, Kdy jsme měli takovou jako public relation, tak, tak to bylo spořádané takové fórum a my jsme se vlastně dozvěděli, že to tyhle ty souvislosti vnímají velmi ostře a i ten vztah lesu vlastně není nebo nebyl tak uh, možná negativní, jak jsme si původně mysleli, nebo, nebo takový jako uh, um, pasivní. Pojďme se ještě vrátit k lidem. Jaké stopy zanechalo dlouholeté působení Ruského impéria v Mongolsku? Domluvím se běžně rusky, pravděpodobně? Běžně úplně ne, protože rusky ještě umí spíš ta starší, věkově starší populace mongolů. A naopak mladí už rusky neumí vůbec a umí tak jako lámavě nebo jako hůř anglicky. Takže, takže ta, ta ruština tam... Připadá mi to trošku jak u nás. Je, už je to dávno. Už je to dávno, že mladá populace rusky prakticky neumí a, a, a starší si jako pamatují třeba ze školy, a když to někde aktivně používali, tak tak umí. Ještě pořád v Ulanbátaru sedí proti sobě Such bátar s Genghis Stále. Stále se na sebe dívají. <laughs> a co to říká o, o tom zřízení o těch lidech? No, to, co jsme vnímali asi všichni z celého našeho týmu, je, že vlastně v každém Mongolu jako dřímá Čingischán. A oni jsou na to náramně hrdí. Na, a je tam. Na, na tu a je tam. Je tam a e, v podstatě všude okolo, když se podíváte, je to v obchodech, je to nálahví od alkoholu, od piva, od různých výrobů všude nějaký čingis nebo aspoň chán a, a, neustále se tady ta, tady ta jeho vzpomínka připomíná. A když se pak i s ním na, toto téma bavíte, tak e, samozřejmě o tom mluví s takovou, jako, takovou úctou a Často mají někde nějaký obrázek nebo nějakou složku či jiný A co suchbátarů chvatarů celidové revoluce? <laughs> Ten už není tak komerčně úspěšný. Ten už tak komerčně úspěšný není, nicméně i toho, jako občas vzpomínají, mm. že, že vlastně tam přinesl určitou osvětu a určitý rozvoj té země, takže to není vnímáno tak negativně, mm -hmm. nebo ten vliv ten Ruska vnímá tak negativně, jako třeba u nás. Na svátku nádám, a nejenom tam, se mohou projevit ty Čingischánovské geny v tom úplně nejkrásnějším světle. Co uvidím, když přijdu na nádám? Nanádám určitě takové nadšení těch lidí a samozřejmě je to, je to, je to obrovský svátek. Nebo obrov, to jsou vlastně hry národní, takže na to se připravují vlastně místní celý rok. Trénují koně, zápasy, takže. Takže to je opravdu svátek, kdy se nepracuje a všichni, všichni se účastní těch her. Vy jste zmínil koňské dostihy, zmínil jste zápasy. zápasy a nezmínil jste lukostřelbu. Pro mě bylo obrovské překvapení v tom prvním díle seriálu vidět střílet ženy. To je disciplína, která byla nebo vůbec nádám byla vlastně primárně jako mužská, mužské sporty a ženy se tam dostaly poměrně nedávno. A údajně to je spojené s takovou jako historií, nebo jako legendou, že právě e, žena, která se převlekla za muže, se zúčastnila této té, lukostřelby a zvítězila. A od té doby vlastně se ženy taky účastní jako jediné disciplíny na celém tom nádamu právě rukostřelby. Hmm. Já myslela, že od té doby ti muži mají na sobě takový úbor, který odhaluje přední <laughs> část rudy, aby se na to náhodou přišlo. <laughs> ne, ne, ne. To ne. <laughs> Dobře, tak jsem si to vysvětlila špatně. Proč je na nádamu během těch dostihů hlavní hrdinou kůň a na člověk, který na něm jede? No, protože kůň je asi takovým jako hlavním zvířetem v Mongolsku a pro Mongoli to je takové stělesnění síly a odvahy. A právě i koně v Mongols jsou pověstní z Mongolska právě pro jejich jako vytrvalost, houževnatost a vlastně se i traduje ve všech uh, knihách a záp zápisech, že právě uh, koně byl ten, ten hlavní uh, moment, který umožnil Schánovi proniknout tak daleko z Mongolska. Jak staré děti jste viděl na koni? No, nejmladší asi dva roky. S Tadeášem Štěrbou už dneska běží první díl dokumentárního seriálu Mongolsko země modrého nebe, který začíná v Ulambátaru. Kam všude se podíváme? Podíváme se na východní okraj pohoří Chenty, to je takové lesnaté pohoří celé. Potom se podíváme v dalších dílech k jezeru Chuvzgul. Podíváme se taky do Goby a máme ještě jeden díl zaměřený. A teďka se ho nespomenu, jak, jak, jak jsme to měli. Chentej, jsem viděla, to je druhý díl. A... Goby je poslední díl, Sharingol. Ano, Sharingol. To jasně. je první díl. To je první díl, ano, to bylo vlastně teďka, ale ono to je součást toho pohoří Chenty, tak mě to trošku zmáto. Ale vlastně ten díl bude víc potom zaměřený právě na ty lesy, lesy Chenty. Mě musím říct, že u toho Šaringolu bylo trochu smutno, protože ta mongolská krajina je podmanivá a v Sharingolu se těží, těží se tam uhlí, jsou tam i zlaté doly, je to taková vydlabaná krajina. Trošku z toho měšel smutek, ale vy vlastně v tom vidíte i jiné věci. Ano, Příležitost? Svým způsobem ano. No člověk, když tam přijíždí vlastně na tu naši základnu, tak projíždí tady tímhle tím jako takovou trošku jako měsíční krajinou, protože začíná to obrovským hlubokým dolem na, na hnědé uhlí a potom postupuje dál právě rozkopanou částí krajiny těch zlatokopeckých dolů, protože tam je poměrně hodně uh, velká vytěžnost toho zlata. Zároveň se na tom podílí čestí geologové, kteří údajně si tam prováděli průzkum a právě určili tut, uh, ten potenciál této části. No a pak jako přejíždíte přes takový jako kopec uh, borových lesů a dostate, dostanete se vlastně do malebné krajiny, březoborových lesů, která je druhově neuvěřitelně pestrá. Je tam celá řada druhů, které dneska, druhů ptáků i zvířat, které dneska u nás vidíme velmi sporadicky. Jsou to místní tetřevi, jeřábci, uh, dokonce tam žijou medvědi, uh, vlci se tam stahují potom na, na zimu uh, ze Sibiře, které jsme slyšeli I, i vít nám přímo za základnou, což byl nesmírný zážitek. A tam si člověk opravdu připadá, že, že tam teda ještě příroda vládne. <laughs> Vy se u jezera Hufsgol dopouštíte myšlenky u vlastně velmi jednoduchých léčivých pramenů, kde je jenom dřevěný nápis s tím, na co je zrovna tahle voda dobrá. Že tady jsou budoucí Karlovy Vary. Myslíte si, že Mongolové mají dostatek nástrojů na to, aby jim tam jednou nestály Karlovy Vary a aby ekologické dopady těžby zlata zejména nebyly fatální? Uh, těžko říci, jak, jak to, jak, to, bude. Už Otakar Štěrba ve své knize vlastně predikoval, že uh, postupným vývojem a modernizací celého mongolského národa uh, to ten směr bude mít, ale vzhledem té rozloze a uh, hustoty obyvatelstva v Mongolsku, tak doufujeme, že to nebude mít tenhle ten průběh, a že uh, si budou uvědomovat v průběhu té modernizace toho obrovského potenciálu, který tam mají. A u těch zlatých dolů je těžko říct, jaký, jaký to bude mít vývoj, protože ono jako přílišná snaha o rekultivaci uh, mnohdy nevede k tomu uh, zdárnému výsledku a té představě, že tomu vrátíme ten původní, uh, tu původní představu, uh, jaká byla té krajiny, jaká byla předtím. Hm. Musím říct, že díl u jezera Chuvzgol mě vzal hodně za srdce, protože ta krajina je opravdu nádherná. Jezero je poměrně vysoko, říká se, že to je bratr Bajkalu. Čím zaujala vás? Jako lesníka, jako profesionála, anebo jenom jako člověka, který se rád vpíjí do krajiny? No asi ve všech těch věcech, <laughs> co tady zmiňujete, ale samotné jezero vzgůl mě jako uchvátilo neuvěřitelnou čistotou toho jezera. My jsme, my jsme, tam věli na takový jako komerční parník, projece, byla to takový, taková okružní jízda a vy vidíte asi třeba 10 metrů hluboko, naprosto průzračnou křišťálovou vodu. To je, to je jako neuvěřitelné. To, já musím, že jsem to asi ještě nikde neviděl. Koupal jste se? Koupali jsme se, to bylo potřeba občas. A... Já myslím, v jezeře jenom pro tu radost z té vody. <laughs> jako jo, uh, ano, Já tím nic nenaznačuji. Ano, ne, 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 to jsem tak ani nemyslel. Koupali jsme se a ta voda je samozřejmě ledová, protože stejně jako Baikalské jezero, myslím, v, v, někdy v říjnu zamrzne a rozbrzne potom až v květnu. Takže jsme se koupali, Dokonce jsme se koupali v těch istočníkách nebo v těch, v těch, v těch pramenech. pramenech. A to je vlastně voda, která pochází z odtávajícího permafrostu postupně během toho léta a voda má asi dva stupně, takže to vám úplně brní záda a je to, a je, to ale je to vlastně obrovský zážitek. Jaký je vztah Mongolů k přírodě? Bavme se spíše o pastevcích a třeba i o sobých lidech, které jste poznal u Chuvsgohu. No, jako to je třeba kontrast k těm zlatým dolům. Právě ti venkované nebo lidé, kteří žijou do pastevců, nebo oni mají nějakou nesmírnou úctu k přírodě a, a různým způsobem ji uctívají, věří dokonce, že tam každá, každá věc nebo každá část té přírody má nějakého svého ducha. Kterou, které vlastně, uh, mají obrovský respekt a právě i to je spojené s určitou, uh, určitými obřady. Uh, jsou to některé ranní obřady, co jsme viděli, a vždycky jednou za rok nebo i víckrát možná, tak mají uh, nějaký rituál s lámou, případně s šamanem, který vlastně by měl uh, udobřit uh, ty, ty bohy nebo ty duchy uh, z okolí, aby se jim dařilo, aby měli velkou úrodu, aby nebylo příliš sucho nebo velký mráz. A a aby se jim dobře množil dobytek a tak. Když půjdu v mongolskou krajinou a dostanu se na nějaké opravdu silné místo, najdu tam ovo, jak vypadá a co jste tam nechali vy? <laughs> <laughs> to ovo je vlastně taková hromada kamení, jsou přesto různé vlaječky a taky nějaké často opřené klacky. A údajně, co jsme slyšeli, tak na to ovo pokládají mongolové nějaké věci, které nutně v životě potřebovali, ale už je nepotřebujou. Takže občas tam potkáte třeba s, s berlema, že nebo s nějakýma takovýma věcma. Ale můžou tam taky dát nějaké předměty, kterých jako si cení, je to taky taková jakási oběť. Ale samozřejmě i, nemůžeme se asi na to dívat úplně takhle jako idealisticky, bohužel tam jsou i takové, jako tam někdo vyhodí nějaký odpadek a tak, takže ne všechny ova jsou tak jako uh, tak, mystická. Um, a nechal jste tam něco? Um, Nebo nejste um, pověrčivý? Tak svým způsobem, svým způsobem. A nechali jsme tam, ani nevím, já jsme, něco jsme tam pokládali, zrovna když jsme byli u toho chůzgulu, tak jsme tam něco vynesli, ale Teďka vám řeknu, jestli hmm. to bylo něco. Pojďme se vrátit k lesům v okolí Chův Proč oni zrovna, proč zrovna tahle část byla pro vás v tom výzkumném projektu tak důležitá? Uh, no my jsme očekávali, že, ty, že vlastně uvidíme lesy, které nebudou zasažené těžbou. Ono, my sice říkáme, že ta uh, mongolská příroda, nebo vůbec mongolské lesy jsou jako najednou jednu jako devastované, na, jednu, na druhou stranu zachovalé, ale třeba tam, kde jsme byli my, v oblasti šaringolu, tak ty lesy jsou relativně jako protěžené, většinou selektivně, kdy se šlo po borovici lesní, která právě v této oblasti je hojna a zůstávají tam vlastně monocenozy, břízy, betula platyfila, taková místní bříza. A tak jsme si mysleli, že právě okolo chůzglu uvidíme takové ty nedotčené lesy, kde budeme moci jako poznat trošičku tu strukturu a i odvodit nějaké jako závěry pro další třeba management lesů u toho Šaringolu, ale i, i tam jsme zjistili, že část těch lesů, minimálně těch dostupných uh, okolí jezera Husgul, uh, byla už kdysi těžena taky, což neznamená, že je to úplně špatně. A zároveň jsme zjistili, že ty lesy jsou trošičku jiné než u toho Šaringolu, zejména tím, že už to mělo takový jako borání charakter, protože tam převažoval modřín sibirský. na severních svazích a ve vyšších polohách potom ta borovice sibirská, ta je taková ta naše limba nebo limba sibirská. A v podstatě smrk jsme tam uviděli jenom na jednom místě, kde který byl vyložen pod místí lesníků. Bylo to v takovém jako v e, říčním údolí, na severním svahu, hodně kamenitý, kdy tam vyloženě se stupovala taková ta tmavá, tmavá tajka se, s, s tím smrkem pice obováta. A, a jinak vlastně ty lesy vypadaly jinak. Bříza tam třeba úplně chyběla. Co je výsledkem toho celého projektu? A, výsledkem projektu. Těch výsledků bylo několik. My jsme tam založili, nebo kolegové tam založili uh, lesní školku, takže nastavili nějaký systém uh, reprodukce uh, toho reprodukčního materiálu. Potom se zavedl systém, nebo nastavil se systém uh, získávání uh, reprodukčního materiálu a výběr vlastně vodných porostů a stromů pro, pro osivo. A pak jsme tam měli uh, rozčlenění krajiny, která byla v, analogická oblastním plánům rozvoje lesů, které vlastně zajišťuje Ústav pro hospodářskou pro lesů tady u nás v České republice, který má, je to jakýsi politický nástroj, který by měl napomáhat v, strategicky vlastně v dalším vývoji a, a hospodaření s lesem. Pojďme si říct něco o cestování po Mongolsku. Kolikrát jste utopili auto třeba <laughs> a to jsme utopili jednou, ale za to za to intenzivně definitivně, jako definitivně Na, naštěstí šlo teda opravit to, to velký dík jako uh, Hujkovi, který nám tam pomohl uh, a Richardovi slabému uh, s jeho nervama, že to uh, ustál. Že... A byl to u nebo to bylo nějaké terénní uh, bylo to, japonské auto? Bylo to japonské terénní auto, byla to, to ta uh, Land Cruiser no a my jsme uh, přejištěli uh, řeku tak, že jsme viděli na druhé straně, viděli jsme brod, viděli, jako řeka byla velká, to, jako ne, to nemůžu říct, ale viděli jsme na druhé straně, že stojí jako auta od rybářů, takže jsme tam do toho věli, no, tak trošku nás to vzalo, když jsme věli tam ten proud. Že vás to začalo snášet. Trošičku nás to jako snášelo, ale tak řekli, tak, jako, tak ty auta tam jsou, Pak když jsme se vraceli po práci, už jsme tam měli nějaké plochy, vraceli jsme se zpátky a najeli jsme do proudu, no a už jsme se tam prostě zastavili a nešlo nešli zpátky. A zjistili jsme potom, že jsme měli defekt. No a ty rybářské auta, nebyly rybářské, ale byly to utopené auta z předchozích snah o, o ten brod. Přejet řeku. Přejet řeku, ale ještě to vzali <laughs> naštěstí, to miné, ale vzali to přes střechu, takže takže my jsme museli evakuovat, jak, jak na lodi. To jsme si střešní okýnko, vytáhli všechny věci na, na, na střechu auta a pak jsme tak jako brodili, brodili velkou řeku. No. Sem, a tam, sem a tam, sem a tam, dokud se to... Mají ty UAZy větší šanci? To jsou nezničitelné vozy, podle mě. To sice nezničitelné jsou, ale ta průjezdnost a hlavně ten komfort jízdy je naprosto nesrovnatelný. Jak se dá cestovat po Mongolsku, když by někdo byl lajk like, cestovatel a chtěl si vyrazit a chtěl by vidět třeba třetinu toho, co jste viděli? Vy? Jednoznačně si najmout jako, nebo si vzít auto. Kdo má trošku zkušenosti, to zvládne i sám, ale kdo nemá tak určitě s řidičem ale pak je teda nutné se obajit velkou dávkou trpělivosti, protože ne vždycky se s hrdým mongolským řidičem je snadno domluvit. Takže potřeba mít jako... Kvůli jazykové bariéře, anebo je to potomek Čingischána? Je to potomek Čingischána, ale samozřejmě ta mongolská bariéra hraje svým způsobem roli. A no a bez toho to tam člověk neobejde, protože ta krajina je natolik rozlehlá a v tom, v tom měřítku a, a, a ta doprava vlastně tam je tam náročná, takže, takže to jako baťuškáři prostě nezvládnou. Chce to možná dvě auta, ne? Vy jste vlastně v tom dokumentu také o tom mluvili, že je dobré jet dvěma terénními auty nebýt odkázán na jedno jediné. Ano, ale to není, není úplně potřeba, protože jako tradičně v tom Mongolsku, oni, když je nějaká náročnější trasa, nebo je, jsou zrovna podmínky, kdy nasněžilo, nebo ta stebě je hodně kluská, protože hodně pršelo, tak ty auta většinou se zařadí za sebe a drží si dvě auta, které se třeba ne, neznají, tak drží si na odstup a ve chvíli, kdy jedno zapadne, tak oni si navzájem pomáhají. Mm -hmm. Pro co vy byste se do Mongolska vrátil? No já jednoznačně pro tu krajinu a rád bych se tam ještě vrátil a taky bych se rád využil možnosti, že tam máme vybudovanou základnu, že tam máme taky zastupitelský úřad, takže ta podpora tam je, je velká, takže když by se něco stalo, tak tam není takový problém a, a rozhodně pro ty lesy, protože ty, když si představím, že lesy skutečně, nebo aspoň trošičku vypadaly, tak jako u nás někdy v poledové době nebo na konci doby ledové, no tak to člověku běží v nás po zádech. Zejména jeli lesníkem. Tada Štěrba byl dneska hostem radiožurnálu, tak děkuji za to, že jste si na nás udělal čas. Děkuju za krásné okénko do země modrého nebe a ať se vám daří. Děkuji a mějte se hezky. Lucie je výborná od mikrofonu, přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.